Současně se vstupem sovětské armády v závěru druhé světové války, koncem roku 1944, přistoupily na území Československa speciální orgány sovětské bezpečnosti k rozsáhlému stíhání některých skupin místního obyvatelstva. Oběti tohoto stíhání byly po zadržení zpravidla v zápětí převezeny do sovětských vojenských táborů v Německu a Polsku nebo přímo do věznic v Sovětském svazu, kde byly následně odsuzovány k dlouholetým pobytům v táborech. Prací. Tato stíhání postihlo na území tehdejší podkarpatské Rusy v době od zimy 1944 do jejího oficiálního předání do Svazku Sovětského svazu v černu 1945. Nezjištěný počet osob, přičemž hlavním cílem byla likvidace všech potenciálních odpůrců Sovětského svazu a představitelů demokratických, občanských a politických kruhů, zastrašení pro československy, maďarsky nebo ukrajinsky nacionalisticky orientované veřejnosti a zabránění jakýmkoliv náladám, ohrožujícím připravované připojení území k Sovětskému svazu. Na území Slovenska od počátku roku do jora 1945 deseti tisíce osob. Buď obviněných z tzv. válečných zločinů spočívajících v údajné účasti v bojích na straně Německa nebo Maďarska a příslušnosti k aktivistickým pro německým organizacím tzv. slovenského štátu nebo ukrajinskému nacionalistickému hnutí. Nebo násilně vyvezených do Sovětského svazu údajně na pomoc při poválečné rekonstrukci sovětského národního hospodářství, a to bez jakéhokoliv obvinění. Na území dnešní České republiky v době od dubna 1945 do počátku roku 1948 nezjištěný počet předních představitelů bývalé ruské antibolševické emigrace, žijící v Československu na pozvání Československého státu od počátku 20. let, Většinou absolventů československých vysokých škol a ve své většině tvořících integrální součást československé meziválečné společnosti. To je generalita a vysocí důstojníci československé brané moci, profesoři na československých vysokých školách, lékaři, autoři významných architektonických děl na území Československa, techničtí odborníci předních československých závodů, úředníci státní a veřejné zprávy a podobně převážně i z československých občanů nebo dlouhodobě žijících v Československu. Držitelů mezinárodních průkazů totožnosti uprchlíka ze sovětského Ruska. Nezjištěný počet českých re emigrantů z Ruska, kteří po převzetí vlády bolševiky v roce 1917 opustili bývalou českou krajinskou komunitu v Rusku a svůj tamní majetek, vrátili se natrvalo do Československé republiky. Nezjištěný počet osob z řad bývalé československé státní reprezentace na podkarpatské Rusy do roku 1939. Nezjištěný počet dalších československých občanů různě se protivivších nebo z neznámých důvodů se znelíbivších představitelům Sovětského svazu v Československu. Tyto osoby podle dostupných informací nebyly obvinovány ze spolupráce s německým nepřítelem a hlavním prvkem vznášených obvinění byl ve článek 58 tehdejšího trestního zákonníku RSFSR. Podle něhož byly stíhány projevy tzv. kontrarevoluce, například u bývalých ruských antibolševických emigrantů, především účast v občanské válce v Rusku v letech 1917 až 1920 na straně protibolševických sil, odchod do emigrace a eventuální příslušnost k emigrantským organizacím. Jen v ojedinělých případech byla tato údajná kontrarevoluční činnost doplněna o vágní a pro uplatnění příslušného článku trestního zákonníku zcela irrelevantní charakteristiku sloužící cílům nepřítele nebo fašistického nepřítele. Na území dnešní České republiky v době od února 1948 do počátku 60. let to byl nezjištěný počet bývalých příslušníků Československého vojska na Rusy v letech 1918 až 20. Tedy legí. Nezjištěný počet českých přesídlenců z Volinského kraje v Sovětském svazu, kteří se po druhé světové válce vrátili do obsazeného Československa. Dále bývalých sovětských občanek, které pocházely z území obsazených za druhé světové války Německem a byly odvlečeny ze Sovětského svazu na práci do Německa nebo z jiných důvodů opustili Sovětský svaz a po skončení války zůstali v Československu, kde se provdali a tím nabili československého občanství a některých dalších osob. Nezjištěný počet československých občanů ukrajinské nebo běloruské národnosti. Tito občané byly předáváni do Sovětského svazu již převážně prostřednictvím státní bezpečnosti Československa na základě žádosti o jejich vydání, například pro údajné činy spáchané během občanské války v Rusku v letech 1917 až 1920. Dále pro tzv. válečné zločiny spočívající v údajné účasti v bojích za druhé světové války na straně Německa nebo Maďarska nebo za činnost v ukrajinském nebo běloruském nacionalistickém hnutí a v organizování protisovětského odporu za druhé světové války i v dalších letech po jejím skončení. Přitom v Československu proti žádné z osob takto obviněných sovětskou bezpečností nebylo obdobné obvinění zneseno, a ani nebylo proti ním v předmětné době vedeno žádné trestní řízení takovému obvinění odpovídající. Zvláštní skupinu československých občanů, kteří byli po roce 1945 stíháni sovětskými bezpečnostními orgány, představovali osoby zadržené v sovětském okupačním pásmu Německa, kde z různých důvodů zůstali nebo působili po propuštění z německých koncentračních táborů. Osobitý zřetel rovněž zasluhuje působení sovětských bezpečnostních orgánů v Československu na jaře 1946, usilující o zadržení a repatriování do Sovětského svazu osob, které po připojení bývalé podkarpatské Rusy k Sovětskému svazu uprchly do Československa, protože byly vyloučeny z možnosti optovat pro zachování československého občanství nebo jim tato obce byla znemožňována. Byly zaznamenány rovněž zprávy o československých občanech, kteří po únoru 1948 odešli z Československa a působili v exilových a jiných zahraničních organizacích, Jimiž byly vysláni plnit úkoly do některých zemí politicky podřízených Sovětskému svazu kdy byly zadrženi a předáni sovětským bezpečnostním orgánům. Bohužel podrobnější údaje se doposud nepodařilo zjistit. České republice jsou jedinými dochovanými podklady torzovité dokumenty uložené ve fondech nástupců bývalých ústředních československých archivů. Především v archivu Ministerstva vnitra České republiky, v archivu Ministerstva zahraničních věcí České republiky a ve státním ústředním archivu v Praze. Ve smyslu však pouze o dokumenty k osobám, jejich zadržení sovětskými bezpečnostními orgány nebo zmizení bylo jejich rodinami nebo příbuznými v zápětí oznámeno tehdejším relevantním československým úřadům, se žádostí o pomoc při pátrání po odvlečených a zmizelých a o související úřední korespondenci a spisy. Doplněk tvoří několik desítek z části obnovených a z části dalších žádostí, které rodiny nebo příbuzní obětí působení sovětských bezpečnostních orgánů zaslali v roce 1992. Generálnímu prokurátorovi České a Slovenské federativní republiky na jeho tehdejší výzvu uveřejněnou v tisku. Výbor Oni byli první zabývající se schromažďováním svědectví o stíhání příslušníků bývalé ruské antibolševické emigrace žijících v Československu sovětskými bezpečnostními orgány v roce 1945 a v dalších letech. Zaznamenala rovněž výpovědi pamětníků o řadě osob, jejich zadržení nebo zmizení ve sledované době nebylo československým úřadům ohlášeno, protože buď žili mimo rodinné komunity, šlo zejména o svobodné muže a o duchovní, nebo jejichž rodiny se v obavách z dalších represí snažili na sebe neupozorňovat a ponořili se do hlouby české společnosti, kde se trvali bez prohlášení se, nejednou až do dnešních dnů nebo v průběhu následujících desetiletí přesídlili do jiných zemí. V ruských archivech uložená dokumentace k okolnostem působení někdejších sovětských bezpečnostních orgánů po vstupu sovětské armády na území Československa v závěru druhé světové války je obtížně zjistitelná a někdy možná ani neexistuje. Někteří badatelé předpokládají, že rozhodující materiály by mohly být uloženy v dosud omezeně zpřístupňovaném archivu Směrše a v archivních fondech Gulagu. Veřejnost ze zemí mimo bývalý sovětský svaz, včetně badatelských kruhů, se bohužel příliš upíná k fenoménu Gulagu, a příliš autonomy jednotlivých struktur táborů nucených prací existující zejména ve 40. letech v Sovětském svazu. Nepříliš je brána na vědomí samostatnost početných internačních táborů zřizovaných během druhé světové války a zejména po ní. Pro civilní obyvatelstvo nejprve z různých strategických území uvnitř Sovětského svazu a později pro masy obyvatel deportovaných do Sovětského svazu ze zemí postupně dobývaných Rudou armádou. Nesprávně jsou považovány za součást Gulagu, tábory přidělené jednotlivým odvětvím národního hospodářství, jejichž vězni pracovali na významných průmyslových stavbách nebo na různých poválečných rekonstrukcích. Schrnutě, střechovým orgánem sovětských táborů nucených prací nebyl Gulag a dokonce mnohdy ani NKVD nebo NKGB, či později ministerstvo vnitra nebo ministerstvo státní bezpečnosti. Tábory Gulagu byly však nejuzavřenější a nejtvrdší. Zatímco hlavní zpráva pro záležitost válečných zajatců a internovaných čas od času poskytovala politickým orgánům podrobné statistické údaje o zadržovaných osobách a hlavní zprávy táborů působících v odvětvích národního hospodářství vydávaly hlášení o plnění ekonomických ukazatelů a tudíž občas uváděly také počty lidských zdrojů. Gulag zveřejňoval pouze souhrná čísla a zprávy předkládané vrcholným orgánům komunistické strany byly vždy obecné a vágní. Navíc za druhé světové války bylo nařízeno vzájemnou komunikací orgánů a táborů Gulagu ve s použitím kódů a kryptojazyka a po válci nikdo tento příkaz neodvolal. Archivní fondy Gulagu záměrně nebyly centrálně soustředovány a jediná dokumentace se dnes proto dá nalézt pouze ve věznicích a táborech a v administrativních střediskcích regionů, na jejich byly tyto věznice a tábory rozmístěny. A to nejen v Ruské federaci, ale i v dalších nástupnických státech někdejšího Sovětského svazu. I kdyby se český badatel pokusil proniknout alespoň do části této dokumentace, musel by se vyrovnávat s tím, že bude omezen specifiky sovětských záznamových postupů. Možné je vyhledávání pouze podle místa věznění a jména zadrženého a do mnohdy zkomolené ruské transkripci. O nepřesnosti či otevřené rozpornosti často velice ledabile prováděných záznamů ani nemluvě. Omezené výpovědní možnosti ruských archivů jsou patrné rovněž odpovědí uvedených blíže nespecifikovanými orgány Ruské federace do dotazníků, které Středisko pro dokumentaci protiprávnosti komunistického režimu při Ministerstvu spravedlnosti České republiky a výbor Oni byli první zaslali v roce 1994 vojenskému kolegiu nejvyššího soudu Ruské federace a které byly vráceny postupně v letech 1995 až 1996 prostřednictvím velvyslanectví Ruské federace v Praze. O dalších československých občanech stíhaných na území Československa sovětskými bezpečnostními orgány se zmiňují někteří bývalí vězni sovětských koncentračních táborů ve svých vzpomínkách, publikovaných zejména ve druhé polovině 90. let v Rusku i v jiných zemích. Ty se tak stávají jedním z hlavních zdrojů.